S paní režisérkou Věrou Chytilovou jsem poprvé točil film o něčem jiném. To bylo s olympijskou Zlatou Bosákovou, jak trénuje a pak jede na tu olympiádu a tak dále. Samozřejmě to byl film, který neměl psaný dialogy a to se všechno jako improvizovalo, jezdili jsme někam tam ty nácviky točit a to. No s Chytilovou je tedy opravdu zajímavá práce. Myslím, že už hodně se o ní četlo, hodně se o ní mluvilo. Někteří o ní mluví tak, někteří jinak. Já si nemůžu na paní Chytilovou stěžovat, protože já preferuju všechny režiséry, kteří chtějí točit kontaktní zvuk. A to dobře si byla vědoma, co živej zvuk kontaktní udělá, jak, protože zvuk je výslednice téže emoce jako pohyb toho herce. Že jo? No takže ona dodržovala ten kontaktní zvuk. Stala se ale o věc, kde jsme točili u Milivoje Uzelace, toho dirigenta filmového orchestru kdysi v Londýnské ulici, v kuchyni a Chytilová prostě viděla, že ten mikrofonista drží ten mikrofon na ty mikrofonní tyči a že se pohybuje s tím mikrofonem nad těmi herci. No začala tam dupat stop, že prostě nechce, aby ten mikrofon jezdil nad těma hercema, že chce, ať ten mikrofon je u kamery. No, já když jsem to přednášel vždycky na to, tak jsem říkal, že chce, aby mikrofon byl u kamery, jo. A že prostě chce plastický zvuk. Jo. No já jsem věděl, že to bohužel musí, protože každý umění, ať kamera nebo zvuk, potřebuje, aby tu skutečnost podala určitým přepracování, aby to bylo schopné jako reprodukce. No tak jsem věděl, že to nemůžu vyhovět, že dám mikrofon od kamery, jak chtěla paní Chytilová, a že prostě a zase stop. Film stop. No a samozřejmě, jak řeknete film stop, tak je to zbouřený od ředitelství, povrátný a všecko. Odvezli nás na výrobní skupinu a prostě tak, co je tam. No já jsem říkal, no paní Chytilová chce plastický zvuk, prostě, což nemůžu vyhovět, protože mikrofon bohužel se musí pohybovat nad těmi herci, protože kdybych to dělal od kamery, tak bych tam prakticky nic neslyšel, anebo bych to měl překrytý těma ruchama. To. No tak oni řekli paní Chytilové, že prostě musí dodržovat tyhle ty zákonitosti tvorby. No a pak už s Chytilovou nebylo to. Jo, zažil jsem různé režiséry, jak Chytilovou toho. Každý režisér jiný, čili ta profese není otázka jenom odbornosti v řemesle, ale je to taky záležitost psychiky, jak víc s těma režisérama a tohle, že jo. A Chytilová sice někdy na place přivede člověka prostě do divné nálady, že jo, ale okamžitě jí to odpuštíte, protože vidíte, že to u ní není, jako že se vám chce nějak mstít, nebo že to, ale že u ní je to projev po snaze co nejdokonalejšího záznamu toho uměleckého. To. No bohužel o tom, o něčem jiném, o ty Bosákovi, je to už, ono je to řadu let, co ona umřela, to je snad minimálně 20 let, co Eva Bosáková umřela, že jo. Takže, a jelikož to nebyl hraný film v pravým slova smyslu, takže si nepamatuju ani to story toho, filmu, bohužel jsem to nikde potom v televizi nikdy neviděl, takže snad to uvidím teď.
No a prostě pak jsem po 20 letech, nebo kolik jsem dělal s paní Chytilovou, další film Kopitem sem, kopitem tam, kde se opakovala tatáž historie s tím pohyblivým mikrofonem a s plastickým zvukem, že zase, no ale tenkrát jsem mi to dokázal, že to nejde, tak to pochopila a s paní Chytilovou klidně vycházíme velmi dobře dnes a budeme vzpomínat rádi na to, co jsme jako při těch filmech prožili, protože ona je tak odevzdaná tomu filmu, že zapomíná na chlad, na hlad a na všechno a vidí jenom ten svůj film.